Nova žije s vámi a nadace Nova pomáhá v nesnázích těm nejslabším, dětem. I díky vám, divákům televize Nova, jsme mohli pomoci tam, kde je to nejvíc potřeba. Udělali jsme radost mnoha dětem a pomohli jsme řadě rodin. V roce 2017 jsme rozdělili přes 2 miliony korun. Jsme rádi, že jste s námi. Všichni spolu přinášíme dětem úsměv. Děkujeme.